Komunisté viditelně vstupují do zahraniční a obranné politiky. Tentokrát jde o vojenské mise. Kvůli jejich navyšování nechtějí podpořit možnou vládu. Podle premiéra Andreje Babiše KSČM nevadí jen některé mise, třeba v Iráku nebo v Mali. Senát přitom všechny mise už schválil. Pokusí se poslanci v pátek seznam vojenských misí upravit, jak se budou nároky na jedné a ústupky na druhé straně projevovat dál. V dnešním interview se na to zeptám Radka Vondráčka, předsedy Poslanecké sněmovny. Děkuji za to, že jste přišel. Hezký podvečer. Dobrý večer. Tak začněme u sestavování vlády. Ministr Richard Brabec v neděli v Otázkách Václavem Moravce řekl, že hnutí ANO nemá plán B pro sestavování vlády. Otázka, jak to interpretovat, pokud by neprošlo referendum v sociální demokracii. Opravdu nemáte, anebo podle vás máte? Já si pamatuju titulek, Vondráček říkal, nemáme plán B, takže když jsme to řekli v podstatě všichni, tak doufám, že ta informace byla přijata. Já neříkám, což že nezvažujeme další postup, to by jsme byli hloupí, ale na druhou stranu několikrát jsem přirovnával případnou koalici za nějakému sňatku z rozumu a těžko se domlouvat s nevěstou a současně domlouvat plán B. Takže si myslím, i že z tohoto pohledu je dobře, že se soustředíme na spolupráci se sociální demokracií a veřejně žádným způsobem žádné vyjednávání neprobíhají, ani žádné kontakty. Zkrátka, to je náš plán. Ani A, ani B, to je plán, na který jsme se soustředili a který chceme, aby úspěšně dopadnul. Otázka, jestli vůbec nějaký další plán zatím potřebujete, protože pan Babiš má být jmenován premiérem podle prezidenta i bez ohledu na nějakou deklarovanou podporu. I poté můžete vládnout bez důvěry, s tím třeba počítáte? Ale já myslím, že už jsme to taky stokrát vyvraceli. Tady není žádný plán vládnout bez důvěry. To není řešení. Není myslím, řešení, ale může taková situace nastat. Opravdu ústavně komfortní situací je, že ta vláda bez důvěry vládne po nezbytnou dobu, ale v plném rozsahu, na rozdíl, jak se nám snaží vysvětlovat někteří opoziční politici. To znamená, dobře, na dobu vyjednávání, dejme tomu v červnu, ještě máme pořád pár dní, než dorovnáme pár dní, pana, ale předpokládám, pana Topolánka, že třeba nemusíte být ani v takovém stresu, když víte, že to může fungovat i takto. Ale ono to zase není nic nového. Pan prezident to řekl už dříve a v podstatě jenom potvrdil svůj slib. Tak nevnímám to ani jako nějaký další tlak nebo vstupování do hry. Je to potvrzení informací, které máme. To znamená, jak dlouho si myslíte, že by bylo vůbec únosné při nějakém dalším pokusu vládnout bez důvěry? Tak my ještě pořád máme ten druhý pokus a my se všichni soustředíme, aby byla nějaká odpověď do prázdně. To je prostě čas, na který poukazujeme taky už další dobu. Do prázdnin bude nejspíše jmenován znovu premiér Andrej Babiš. Opravdu si myslíte, že je možné zvládnout i hlasování o důvěře do prázdnin? Protože tam pan prezident hovořil spíše až o červenci a tak dále. Já předpokládám, že by to mohlo být. Jednak bude řádná schůze, ale je zvykem na to téma svolat mimořádnou schůzi. Já jako předseda svolám schůzi do 10 dnů. Pozvánka má být minimálně 5 dnů. Jestliže budeme znát výsledky referenda do 15., jestli se nepletu, tak máme 15 dní na to dokončit programové prohlášení a předstoupit před sněmovnu. A i kdyby teda jsme tady ten deadline nesplnili, tak skutečně se bavíme o řádu dnů, ne měsíců. Pochopitelně i mezi sebou se často musíte bavit o tom, od koho se nechat či nenechat podporovat. Konec konců mluvili jste o tom i v poslaneckém klubu. Jak to máte vy s podporou komunistů, o které se uvažuje teď v tom následujícím pokusu? Vy proti tomu nic nenamítáte? Pro mě je alfa omega, něco je aktivní účast ve vládě a něco je tolerance vlády za určitých podmínek. Tam bylo nějakých 7 bodů, je to štěstí nebo nějaká náhoda. Většina těch bodů dokonce naprosto koresponduje s programem Hnutí ANO. Ať je to ochrana přírodních zdrojů, ať je to vlastnictví vody, ať je to referendum. Vždyť jsme to taky měli v tom dokonce volebním programu v roce 2013. To znamená, nejsou to nepřekonatelné překážky, ale neznamená to účast komunistické strany ve vládě aktivní. Žádný komunista nebude ministr. Přesto to budete vy a bude to případně vaše vláda, která orgán. Dá do rukou KSČM moc držet vládu takzvaně pod krkem. Bude to nejvyšší asi moc, kterou od listopadu 89 komunisté měli. Když hovoříte o tom, že se shodnete na řadě věcí, myslíte si, že tedy ideově třeba evidentně máte blízko ke komunistické straně Čech a Moravy?
Když například slýcháme ty výhrady o tom, že jste také mohli vládnout s ODS, ale ta by to nechtěla. Včera konec konců zástupce ODS řekl, že si prostě ani v těch programových otázkách nemůžete rozumět. Já jsem se k tomu už několikrát vyjadřoval. Já jsem říkal, že to ODS zazlívám, že jsme to neskusili. Otázka, jestli společnou... by to vůbec šlo, když vidíte a mluvíte i sám o těch společných bodech. Hned na začátku se nějaké analýzy dělali. Nevím, z čeho vychází kolegové, nevím, z čeho vycházíte vy, ale ta programová skóre byla poměrně vysoká. Teď se snažíme... Oni to odmítají, hovoří o tom, že byste nepodpořili jejich daňové plány a tak dále. No, myslím, že to už jde do konkrétnosti, ale ta základní směřování, nezvyšovat daně, nezavádět nové daně, pokud možno je snižovat, to základní myšlení, to nastavení, to přece máme stejné. Ale je to hypotetická diskuze, zkrátka už proběhla a my vycházíme z toho, z těch možností, co máme. Vy říkáte, že žádný komunista ve vládě, ale co za to komunisté budou chtít? Protože když se podíváme na vyjádření předsedy KSČM Vojtěcha Filipa, nejen v poslanecké sněmovně, ale také třeba pro deník Právo uvedl, že si myslí, že zástupci všech politických stran, tedy včetně KSČM, mají mít nárok na funkce ve státních podnicích a tak dále. Bude to něco, na čem se budete muset s komunisty domluvit? Já nejsem teda přímo člen toho vyjednávacího týmu. Já jsem byl možná u několika jednáních na začátku a tento požadavek konkrétní tam ani jednou nezazněl. Takže počkejme si na to, až ta situace nastane. V tuto chvilku opravdu je potřeba určitá trpělivost. My čekáme na výsledky toho referenda, nepodnikáme další kroky a je zbytečné přidávat nějaké další komentáře nebo nerad bych přidávat. Tak hovoří o tom předseda další strany, která vás má. To je v pořádku. Tak já nebudu říkat předsedovi jiné strany, co má říkat. Já se teď soustředím na to, co si myslím, že je pro tuhle zemi nejdůležitější, a to je vláda s důvěrou. To já po vás ani nechci, abyste říkal předsedovi, co má říkat. Mě by zajímal váš postoj a váš názor. Zdali by komunisté měli mít v jakémkoliv případě zástupce například ve státních podnicích nebo v orgánech státních podniků. Mělo by takovýmto požadavkům hnutí ANO případně vyhovět? My jsme od začátku, když se sestavovala sněmovna, tak jsme vždycky vycházeli z toho, že by to mělo korespondovat s výsledky voleb. Byli jsme za to různě napomínáni, že některé strany by přece neměly být ve vedení sněmovny a tak dále. My říkáme, prosím vás, alfa omega skutečně je výsledek voleb. A když se budeme držet téhle zásady, tak si myslím, že neuděláme nic špatného. Naopak, že to bude ku prospěchu, že tohle se v minulosti nedělo. I při obsazování orgánů státních podniků. Orgány poslanecké sněmovny, to je něco. Jednak si myslím, že už jsme jasně manifestovali v minulém období, že primární bude odbornost. U těch státních podniků si myslím tuplem, když to řeknu. Tak a komunisté vám tam případně překážet nebudou, pakliže budou třeba odborníci. Tak já si to můžu představit, že tam přijde prostě, a teď je to komunista a teď bude prostě někde v dozorčí radě. Tak víte, jak to bývá budeme vybírat v politice. A on taky říká, pan předseda, že chce, aby nastal konec nepolitické politiky právě v této otázce. Že si myslí, že to je chyba, pakliže se tyto posty obsazují nepolitiky. I když jsem pátým rokem ve sněmovně, budu se dovolávat zdravého rozumu. To znamená, pravdu mají obě strany. Jako apolitizace nebo depolitizace státní správy se taky nedá dělat absolutně. Zkrátka ten vítěz, ti, co dostanou důvěru od občanů, tak musí nějakým způsobem mít vliv na směřování země. Na druhou stranu opravdu zase dělat z toho jenom politikum, to je taky špatně. Jak moc si budete rozumět právě s komunisty, nebo už rozumíte v otázce zahraniční a bezpečnostní politiky? Protože kromě referenda by mě zajímalo, jestli vás něco významně, podle vás, podle vašeho názoru, rozděluje v těchto otázkách. Pokud vím, tak asi stěžejní rozpor je členství v NATO. Tam prostě ty postoje jsou neslučitelné. Ale vzhledem k tomu, že skutečně nejde o partnerskou spolupráci, ale jenom o nějaké umožnění vytvoření vlády, tak jsme schopni to překonat a komunikace na to téma proběhla. Na některých tématech my si na tom trváme, ale my jsme ten klub, který má 78 křesel. Budou komunisté zkoušet například teď v otázce vojenských misí a navyšování účasti právě ve vojenských misích. Už se to nějakým způsobem projevuje, protože podle serveru i dnes premiér vymýšlí nějaký plán, jak vyhovět požadavkům komunistů, protože komunisté například nechtějí, aby se hlasovalo v pátek o misích v Pobaltí. Jak moc vám vadí, že komunisté v této otázce už evidentně ještě před hlasováním se do toho snaží nějakým způsobem zasáhnout? Tak jsem rád, že mám možnost promluvit v televizi a já nevím, kde se to bere, tady tyto spekulace a tady ty interpretace. Samozřejmě
Komunistická strana, co pamatuju, tak vždycky vystupují ve sněmovně stejně, konzistentně. Ale to hnutí ANO taky. To za prvé. To znamená, bude na to debata, oni mají právo vystoupit a budou říkat svoje názory. Pak se rozhodne hlasování. Třetí věc je nějaké formální řešení. A vzhledem k tomu, že ústava předpokládá, že ty mise jsou schváleny oběma komorami, ten materiál prošel vládou a už byl schválený senátem, tak já si ani moc neumím procesně představit, že bychom to nějakým způsobem rozdělovali. Takže my budeme... byste to rozdělili, já vím, že tam je nějaké to sporné písmenko, je. Vrátit to hlasování do senátu ale, a podstoupit senátu. Je to tak, nebo ale ne? Že byste to upravili. Ale znovu říkám, a myslím, že jsme proto docela dost udělali, my hnutí ANO chceme ty postoje vůči našim spojencům, vůbec postoje České republiky, dát, jakoby postavit najisto, aby byly transparentní, aby byly jasné, jasný vzkaz spojencům. Mně by se nelíbilo, abychom zase to tady dávali z jedné komory do druhé a měnili. Já myslím, že bude jenom dobře zase pro nás, pro všechny, diskuze ať proběhne, ale potom hlasováním jasně učíme, že ty my se schválíme. Takže je 100% jistota, že se zahraniční mise upravovat nebudou a že v pátek projdou tak, jak je schválil senát. Oni se naopak opravdu budou, že? Budou se navyšovat. Upravovat nebudou, myslím, promiňte, ty návrhy, o které přišly ze senátu. Ne, že se nebudou upravovat ty podoby, které přišly schválené ze senátu. Dobře, já se na to ještě zajistatuju. Já si osobně myslím, že to ani upravovat nejde. Že to prostě budeme schovat unblock, protože se jedná o jeden materiál. Nemůže přijít nějaký jiný návrh v této proceduře? Jestli přijde, tak si nechám teda zjet stanovisko, jestli to vůbec jde. Já si myslím, že to spíš nejde. A nebo se to určitě v minulosti nevyskytlo, takovýhle problém. Za hnutí ANO, a my jako hnutí ANO, těch 78. Chcete, aby Česká republika jaksi zachovala účast ve svých vojenských misích, tak jak jsou, tedy včetně Pobaltí, které vadí komunistům nejvíce? Říkám, u většiny dokonce se jedná o navýšení. A je to věc vůbec role České republiky, prestiže České armády. Říkám, mluvíte s fanouškem, s příznivcem vojenských misí. Je to pozitivní jak pro naši armádu. Jsou to mise většinou vícenárodnostní a my to jméno máme velice dobré. A je to v podstatě i praxe pro ty naše profesionální vojáky. A většinou je to opravdu v oblastech, kde se jedná třeba o problémy třeba v Mali, problémy s migrací, narkotika, s problémy v Afghánistánu, kde nám ti vojáci střeží ambasádu. Tam se uvažuje navýšení ostrahy ambasády. To je opravdu v zájmu České republiky a tak se k tomu postavíme jako hnutí ANO. Mimochodem, když mluvíte o spojencích, tak jste si i vědom toho, že třeba nepodpoření misí by, dejme tomu, ať už Severoatlantické aliance, ale nebo třeba také u Spojených států, Spojené státy jsou nejvýznamnějším členem NATO, by to mohlo vzbudit negativní rozruch? No, tak to odhlasujeme tak, vztahu. Jako zahraničně politickou otázku. Zdali tak to i vnímáte, jako závazek vůči spojencům? Já myslím, že bychom vůči svým spojencům měli být jasní. Jasní, čitelní, předvídatelní, protože my to chceme od těch našich spojenců taky. Vy jste se sešel včera s pracovníky amerického kongresu, vy se chystáte do Spojených států. Co tam máte v plánu? Tak já ze své pozice si myslím, že to bylo moc pěkné symbolické gesto, že jsem pozval Paula Ryana, předsedu sněmovny reprezentantů k nám do Čech a do poslanecké sněmovny. Podepsali jsme společnou deklaraci, připomenuli jsme si těch 100 let, kdy skutečně Spojené státy americké měly tu klíčovou roli vůbec při vzniku Československa. To se myslím povedlo. A teď bych na to rád navázal. On po Ryan už oznámil, že nebude pokračovat ve své funkci. Mimochodem, překvapilo vás to? Pochopil jste ten jeho krok? Měl jste tušení, když jste o tom s ním hovořil? Zdali něco takového má v plánu? Přímo jsme o tom nemluvili, ale samozřejmě odborníci naši na zahraniční vztahy na to upozorňovali, že by to přijít mohlo. Ale protože jsme se seznámili a tak mě velice přátelsky pozval k němu, vážím si toho, je to zase na této úrovni pozvání po mnoha letech a rád bych tedy využil té návštěvy zase nějakému zlepšení těch vztahů. Já si myslím, že je nezbytné nebo velice žádoucí, aby Česká republika měla dobré vztahy se Spojenými státy, se všemi, nejenom, myslím, státy, nejenom těmi americkými, ale je to i naše priorita.
V čem si myslíte, že může být Česko právě pro Spojené státy důležitým spojencem? Tak ukazuje se, že když to vezmu třeba jenom na té ekonomické bázi, tak skutečně ty americké investice u nás jsou velmi významné. Já kromě těch zaměstnanců kongresu jsem minulý týden přijel asociaci podnikatelů, kteří se angažují v České republice, a kolem 100 stolu seděli zástupci firem, kteří mi říkali, jestli se nepletu, že představují 25 000 pracovních míst. A do toho už přicházejí pomalu investice české na americké půdě a nejsou zanedbatelné. Těm našim firmám se tam daří, jak třeba v obranném průmyslu, tak jsem se teď dočetl, že polovinu trhu s malými letadly ve Spojených státech ovládají české firmy. Tak určitě tam máme velice dobré jméno a vizitku a my vytváříme pracovní místa v Americe. A je dobré, když ti politici tyto snahy podporují, vytvoří tomu nějaké zázemí, protože samozřejmě každý investor zase chce mít jistotu, že vstupuje do bezpečné země, transparentní, ne do korupčního prostředí. Američtí investoři na to hodně slyší. A do země, která je přátelská. A to je naše práce politiku, aby jsme to dělali. My si teď připomeňme ještě výrok hejtmanky za hnutí ANO, paní Jermanové, která hovořila také mimo jiné o zahraniční politice Česka a o tom, kam by se měla ubírat. Máme být neutrální a máme být mostem mezi zeměmi, které nejsou schopny se dohodnout. Vyklánět se napravo nebo nalevo sice působí v novinách velmi hezky. Krásně se takové teorie rozvíjejí, ale já si myslím, že jsme srdce Evropy. Ležíme na strategickém místě a to bychom měli využít k diplomatickým službám. Co si o tom výroku myslíte? Myslíte si, že to funguje takto snadno v dnešním světě? Být neutrální? Lze to? I poté, o čem jsme hovořili. Záleží, jaký význam slova neutrální tomu přisuzuje paní kolegyně. My nejsme neutrální, my jsme součástí nějakých spojeneckých závazků, ale já rozumím, jak to myslí. Měli jsme si konečně říct, že opravdu Česká republika je svobodná, nezávislá, úspěšná země. Měli jsme být sebevědomá země. A nic by nám nemělo bránit vytvářet si vztahy se všemi okolními zeměmi a podporovat diplomatické vztahy. To je jenom dobře. Komunikace mezi státy, mezi národy, to je jediný recept, jak přecházet nějakým konfliktům. A nic lepšího jsme zatím nevymysleli, takže to bych se připojil k paní kolegyni, že je dobré pracovat na mírových vztazích vůbec napříč na celém světě. Ale zase je dobré mít jasné postoje vůči svým spojencům. Vraťme se zpátky do poslanecké sněmovny. Hnutí ANO nechce podpořit mimořádnou schůzi k Novičoku, protože říkáte, že už bylo vše řečeno. Co by se stalo podle vás, kdybyste tu schůzi podpořili? Tak ona už byla svolána, stačí 40 podpisů. Já jako předseda sněmovny pak musím svolat do 10 dnů. Myslím její program. Co jsem učinil? Myslíte program? Aha. Tak. No, primárně pro nás ANO. Je to záležitost, kde se už jasně vyjádřili příslušní ministři, kde se jasně vyjádřil premiér. Já myslím, a to je základ vůbec zahraniční politiky státu, aby ta exekutiva se jasným způsobem vyjádřila. Nevím, jestli je ku prospěchu věci, když už jsme snad ten postoj i vůči světu dali jasný, abychom zase otvírali debaty, aby jsme zase řešili. Protože kdo ví, co tam zazní. Já vám těžko můžu říct. A to máte na mysli ku prospěchu věci, protože na to se právě ptám, co by mohlo jaksi způsobit to, pakliže byste ten program podpořili a tím pádem by se na plénu sněmovny, které má, předpokládám, jinou váhu než výroky v médiích, co by se stalo, pakliže by se o tom hovořilo znovu? No primárně se stane to, že tady máme 9 poslaneckých klubů a 200 poslanců a já vám nedokážu říct, co kdo bude k věci říkat. A co tam zazní. A už se o tom u téhleté kauze namluvilo dost. Já bych vyzdvihl, že naši experti se podílejí na vyšetřování těch záležitostí. My sami jsme velmi aktivní země, jsme zakládající země vůbec, jak jsme ten orgán pro zákaz chemických zbraní a tak dále. To znamená, my ten postoj máme poměrně jasný a
Můžete být konkrétnější, z čeho máte obavy? Já se omlouvám, no, vy jste říkali, už se vše bylo řečeno, ale aby to bylo tedy jasnější, obavy. Ano, jestli by to mohlo uškodit, dejme tomu, zahraniční politickým nějakým vztahům, dejme tomu, s Ruskem, nebo zdali to třeba je téma, které vadí i prezidentu republiky. Čemu by to mohlo ublížit? To já, no, já myslím, že parlamenty mají všechny země a všechny berou s rezervou, že ta diskuze probíhá trošičku nadneseně, ale nevím, že by to něčemu prospělo, když tam budou zaznívat nějaké výroky kontroverzní. Nevím, a neřeknu vám, jakým směrem. Můžou být jedním i druhým směrem. Takže to je ten důvod. To, že, já myslela, že to je třeba důvod, že chcete pracovat to, na jiných návrzích zákonů. A je navrženo, nechme proběhnout novičok, ti poslanci se k tomu chtějí vyjádřit, ty kluby, které to podepsali. My jsme to neodsouhlasili jako bod. Mysleli jsme se, že se to tím uzavře. Ne, je mimořádná schůze. I to patří k parlamentní demokracii. Vyslechneme si názory, ale přijímat zase ještě nějaká další usnesení. Když se sněmovna usnese, že skončilo sucho a bude celé to pršet, ještě neznamená, že skončilo sucho a bude pršet. Tak nevím, jestli opravdu je nezbytné usnesení zákonodárného sboru, když moc výkonná už se k tomu postavila jasně. A já myslím, že i okolní státy, vůbec všechny zúčastněné státy se k tomu vyjádřili jasně. A teď tady zazní nějaké výroky. Koho by podle vás kontroverzní výroky, o kterých vy říkáte, že by mohly zaznít? Koho by mohly jaksi rozdráždit? Koho by se mohly dotknout? Jak by mohly uškodit České republice? A já jsem ani neřekl rozdrážit. No to se ptám já, protože mě zajímá, že vy mluvíte o tom, že byste nechtěl, aby tam zaznívali. On je třeba nepodráží, třeba je někdo uvítá, že tam někdo něco plácne tam u nás. Takže já si myslím, že bychom to měli udržet v nějaké rovině korektní, když to řeknu takhle. A na to nepotřebujeme další přebujelou diskuzi. A co je nekorektního na tom, že by se k tomu, poslanci, že by se k tomu vyjádřili a zároveň by přijali, anebo také nepřijali nějaké usnesení, co je na tom nekorektního? No, teď jsem vám to říkal, že já vlastně vůbec nevím, co v té diskuzi má nebo nemá zaznít. A je to opravdu nezbytné, potřebujeme to. A ti, co to svolali, tu schůzi, uvědomují si to? Tak že si tam myslíte, vlastně, že je lepší vlastně to zablokovat zase, právě proto, aby nezazněly žádné kontroverzní výroky? Já si myslím, že ten postoj, ono je, jednak je konzistentní a jednak je správný. Vyjádřili jsme se k tomu, věc je pro nás uzavřená, pojďme dál, nevěřme to znovu a znovu a znovu. Zkrátka, ta kauza možná už zní teďka víc v Čechách, než jde jinde už respektují, nebo no, protože se to uvítali, prezidenta České republiky, tak no, je to tam právě potom tam už potom nejde možná kolikrát ani o ten novičok, ale zase o vztah některých poslaneckých klubů k panu prezidentovi, že si to tam chtějí vyříkat. A jde i vám o vztah vašeho poslaneckého klubu k prezidentovi? Já se ptám, to je otázka. To se netýká prezidenta, teď jsem vám to řekl, že ta diskuze o novičoku už může být vlastně kontraproduktivní. Ne, vy jste mluvil o ostatních poslaneckých klubech, tak se ptám, jak moc se to týká i vašeho poslaneckého klubu ve vztahu k prezidentovi republiky. Ale tak zaznělo to tam taky, já to nezastírám na tom plénu. Nebylo to z našeho klubu, že neustále opravovat výroky prezidenta, že vlastně prezident by měl říkat něco jiného. Prezident se k tomu nějakým způsobem vyjádřil a zahraniční politiku tvoří premiér a vláda. Toto všechno na to proběhlo. Jsem se právě také ptala, takže teď to trošku mě to logiku už dává. Mně to přijde srozumitelné. To znamená, teď už se dá ale z toho usoudit, z toho, co říkáte, že nechcete příliš ani možná, dejme tomu, provokovat prezidenta republiky. Já nevím, proč by se obecně měl provokovat prezident republiky. No, je možná taková otázka, lepší, zdali se s ním dá nesouhlasit a veřejně se za to postavit. My bychom měli opravdu dělat opravdu všechno pro to, protože neustále to vnímám různé kritiky, nespokojenost. Já jsem ten, který se snaží o to uklidnění. A budu to dělat i nadále. Já myslím, že ta situace ve společnosti, kdy ta společnost byla rozdělená, ještě nemáme tak dlouho po volbách, ale že bychom na to měli zapracovat na nějakém vzájemném respektu. Takže teď se to asi vysvětlil, myslím si. Já doufám, že ano. Že snad mě pochopí ti, co mě slyší. Pak je tady také ještě další významný člen poslanecké sněmovny a tím je hnutí SPD. Dnes deník aktuálně CZ přišel s tím, že poprvé možná vyjde ze zpožděním výroční zprávy ministerstva vnitra o extremismu. Podle serveru aktuálně CZ se v ní uvádí následující. SPD si vybírá podobná témata jako pravicoví extremisté, zaujímá k ním i podobné názory. V některých případech jsou dokonce vyjádření představitelů strany ještě radikálnější. Řekněte mi, jak moc
Je vám vůbec blízké politicky hnutí SPD, se kterým konec konců hlasujete o některých návrzích, Ptáte se hnutí ANO nebo se ptáte Radka Vondráčka? Ptám se Radka Vondráčka. Já jsem svoje výhrady opakovaně veřejně říkal, že zkrátka některé postoje, hlavně ty předvolební, s těmi nemůžu souhlasit. Měl jsem velké výhrady, co se týče postojů k Evropské unii. Nejsem z těch, kteří označují SPD za fašistické hnutí. Já zkrátka tyhle termíny neužívám. Zavnímal jsem opakovaně výroky představitelů SPD, že chtějí být korektní, státotvorní, sjednocovat, ubrali ve své retorice, snaží se být skutečně tady v tomto jiní, než byli před volbami. Na druhou stranu, každého je třeba hodnotit podle činů a ne podle slov. Takže uvidíme. Takže vy třeba patříte mezi poslance, kterým by podpora od hnutí SPD případná, jakákoliv jiná, než tedy jaksi hlasovací, ale třeba i ta vládní nevadila? Já patřím mezi poslance, kteří jsou rádi, že jdeme jiným směrem. Byl jsem aktivní podporovatel, aby jsme to ještě jednou zkusili s ČSSD. Myslím si, že to je lepší varianta. SPD. Myslím si, že SPD i z hlediska zahraničních vztahů, zkrátka z hlediska renomé České republiky, tak to není ideální. Říká Radek Vondráček, který přišel do dnešního interview. A já vám za to děkuju. A naschledanou. Naschledanou.